Neviete fungovať počas dňa kvôli tomu, pretože neviete spať a máte problémy so spánkom? Volám sa Andrea Chabroňová, sledujete a vítam vás v Aroma a samozrejme zdraví vás aj vítam pani doktorku Pavlínku Rozínkovú. Ahoj. Ahojky. Sledujte nás rozhodne do konca, pretože na záver bude zo pár praktických tipov. Dozviete sa, ako a kde nájdete konkrétne tipy, rady, pokiaľ máte samozrejme problém so spánkom. V dnešnej dobe domnievam sa a dovolím si tvrdiť aj čo teda vnímam, rozprávam sa aj v rámci môjho okolia. Nepoznám a možno poznám zo pár ľudí, ale na jednej ruke zrátam naozaj ten počet ľudí, ktorí majú kvalitný spánok a nezobudia sa ani raz počas noci. Spánok je veľmi dôležitý, aby sme vedeli fungovať, aby naše telo regenerovalo. A tým, v akej dobe žijeme, stres a tak ďalej, naozaj mnoho ľudí trpí tým, že nevedia ani len zaspať, pretože majú v hlave stále myšlienky. Esenciálne oleje a spánok. Máš rada tento svet a tento okruh? Opět absolutně miluju, protože když něco funguje, tak to prostě miluju. Spánek spousta lidí je schopná řešit různými léky, které mají bohužel návykový charakter a spousta lidí naopak ty léky odmítá užívat, protože se prostě nevyspí. A já opět tady znova vlastně, jako jsem nadšená z toho, jak esenciální oleje vlastně fungují. A pro mě třeba jedny z nejzajímavějších studií, které jsem já viděla, se týkaly právě spánku pomocí esenciálních olejů, kdy vlastně ve spánkových laboratořích se srovnávala kvalita spánku lidí, kterým se difuzovala třeba přes nos levandule nebo směs esenciálních olejů, které jsou vhodné pro spánek, anebo nedifuzovala. Ty výsledky byly absolutně přesvědčivý. A u nás opravdu neexistuje noc, že bychom nepoužili esenciální olej alespoň před spaním, ale naprostý většině nocí máme prostě puštění difuze a něco takového hezkého na spánek se difuzujeme. Je fantastická správa, že reálne existujú na to aj štúdie, pretože sú aj ľudia, ako si povedala, ktorí užívajú tabletky, napriek tomu, že ich užívajú, ako keby neúčinkujú. Takže toto je naozaj ďalšia alternatíva alebo možno cesta, ako vyskúšať mať naozaj kvalitný spánok, pretože každý z nás to pozná, keď sa dobre nevyspíme, možno nemáme ani toľko energie, koncentrácia, pozornosť odchádza. Necítime sa jednoducho tak, ako by sme aj chceli a nemáme tú výkonnosť počas toho dňa. Takže na to zaspávanie možno aký olej? Levandula je taký univerzálny? Číslo 1. Číslo 1? A môžeme ho označiť aj za taký univerzálny olej pre každého? Řekla bych, že docela ano, ale přesně jak víme, ne pro každého, to znamená zná pár lidí, kterým třeba levandule prostě nevoní, ale jinak je lavandula takový základ, ale pak třeba skvělý esenciální olej copaiba. To je tak univerzální, nádherný olej pro ty, kdo třeba nepotřebují úplně cítit vůně. Dobrá zpráva, copaiba téměř nevoní a přitom má nádherný účinky a se dokáže sklidnit naše emoce. A ta psychika jde úplně jako do takového hladka, člověk se opravdu úplně jinak vyspí. Výborný je třeba cedrový dřevo. Nebo majoránka. Jo, to by jsem nepovedala. Vetiver, valerián, šalvěj, samozřejmě kadidlo. To všechno oleje, které dokážou jako učesat ty naše nervy a třeba nám umožnit jakoby rychleji usnout, ale zároveň dokážou potom, jak se říká v těch spánkových studií a laboratoří, krásně ukázat, jak ten spánek má opravdu doby vyšší kvalitu a vyšší hĺbku. V tomto prípade je asi teda úplne ideálne samozrejme aj vyskúšať časom účinky iných tých olejov, ktoré si vymenovala, aby sme vedeli, ktorý nám najlepšie funguje. Ale čo je úplne super, tak je olej Serenity. Ide o zmes rôznych olejov a to je vyslovený ako keby olej šitý práve v prípade, keď človek má problém so spánkom. Přesně tak, to je jeden z mých nejoblíbenějších, úplně nádherně voní, to se však připadá, že jde spát vlastně do krásné rozkvetlý zahrady. Zároveň tam má pocit takové čerstvosti a opravdu ta můně za chvilku zahádí člověka do takový relaxačního módu, že se potom podstatně vlastně proto lépe vyspí. Musím jako říct, že já miluji ještě takovou speciální tyčinku, jmenuje se taky Serenity, ta ještě obsahuje kromě té směsi Serenity ještě k tomu esenciální olej z kozlíku lékařského, tady z valeriánu. A já teda, můj rituál večerní je, že vezmu tu tyčinku, jako se natřu skoro jako celá. A to je prostě pro mě absolutně vůně, do který když si já lehám, tak... Ako funguje tá vôňa v rámci
týchto olejov, ale v súvislosti teda s tým spánkom my ju vdychujeme a ono to vlastne navodzuje ako keby ten pocit aj upokojenia, predpokladám. Ty esenciální oleje opravdu rovnou jdou do naší centrální nervové soustavy. Tam, kde bychom měli možnost se do toho našeho mozku podívat, tak vlastně vidíme, jak ty nervové synapse nebo vlastně spojení těch jednotlivých nervových buněk, jak to tam začne vlastně se přerovnávat a jak vlastně to dokáže se jako přepínat do toho módu klidu spánku. To prostě opravdu je unikum, který umí třeba speciálně lavandola a na ty je to vyloženě vystudovaný. Takže dneska probíhá i studie, které už jsou částečně už uzavřené a částečně se ještě dodělávají různé varianty, kdy se porovnávaly třeba léky typu benzodiazepínu, což jsou léky na úzkosti, ale někdo je používá třeba i na spaní a v porovnání s účinkama lavandola a ukázalo se ve skutečnosti, že lavandola funguje mnohem lépe. Pro mě absolutně fascinující a absolutně potvrzujú skúsenosť. Úžasná správa. To sme riešili teraz zaspávanie, ale čo by sme mohli poradiť ľuďom a čo teda v prípade, pokiaľ zaspíme, ale každú noc sa zobudíme, možno aj niekoľkokrát, asi to poznáš a začnú ti v hlave víriť myšlienky a začínaš riešiť, pracovať a nevieme ten tok myšlienok zastaviť. Sú to oleje opäť, ktoré sme povedali, číslo 1 je lavandola. V takom prípade ale stačí siahnuť možno vo fľaštičke esenciálneho oleja a iba si privoňať, aj to má účinok? Má. A určitě to taky rozespět, já třeba to mám tak, že když se mi tohle přihodí, tak já se hlavně potřebuji radši ani otevřít ani oči, jenom si kápnu vedle sebe na polštář a vlastně ještě tak jako zbytek uvolním a většinou mi to stačí a můžu pokračovat dál, ale v zásadě si myslím, že nejbezpečnější je mít puštěný dopředu difuzér, aby se toto ideálně vůbec nestalo. Ty si mi odporúčila raz, kvapni si olej na vankúš, levandula. A ja si pravím, ale tam zostane masný flak a to ja nechcem, to v žiadnom prípade. Ty si mi to povedala, ja tak dobre vyskúšam, napriek tomu som to hneď nevyskúšala, priznám sa. Ale naozaj žiaden flak, absolútne. Ono totiž, to je vlastně důležitý říct, že ty opravdu čistý esenciální oleje vlastně nejsou vůbec mastní, z čeho vybere. Že ve své chemické podstatě jsou to látky, které jsou spíš blíž alkohol, respektive jsou to terpeny, které mají jenom to vlastně, že se vlastně mají tendenci uvolňovat do toho vzduchu. To znamená vlastně kamko něco kápnete, tak jsem že to věci nejspolehnout, že tam prostě časem nebudou, dřív nebo později. Takže neželám myšlienky takýmto spôsobom vieme veľmi rýchlo sa ich zbaviť, napríklad teda kvapnutím na vankúš. Tých typov naozaj existuje veľmi veľa. Dokonca je možné vyrobiť si aj taký sprej alebo takzvanú hmlu, ktorú si nastriekame a aplikujeme nad vankúš. Ako vy už veľmi dobre viete, keďže nás sledujete, počúvate podcast Ach Aroma, vždy na záver ponúkame a respektíve pripomíname vám, že dole v popise nájdete e-book, kde si nájdete konkrétne rady. Nech sa páči, čítajte, dozviete sa oveľa viac, tešíme sa na vás na budúce. Ahoj.